Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center. Today, you will be testing with a partner. Please wave to your partner. Dámy a pánové, vítám vás u tohoto videa. Já jsem Zíl, lomeno Peabody a společně se mnou je tady Atlas Snufxer. Čau. Zdar, že péro, lidičky. Já vás vítám. A dneska hrajeme hru Portal 2, jelikož jsem tuto hru už singleplayerově projel sám už velice dávno, tak nemá cenu toto opakovat, protože by to byla nuda. A proto hrajeme něco, co jsem ještě nikdy nehrál, kooperativní mod. A doufám, že to bude teda veliká zábava, proto na tebe zamávám a to se dělá tudy. Mimochodem, když vidíte tady tyhle ty věci, které tady vidíte, tak to znamená, že jsme spolu se Snufem neúmyslně... Jak to říct? Pokazili začátek. Natačíme po druhé. Takže... Vyber si jo, zvíře. Já. Ano. Good, orange. Please observe your partner's. Ano, dívám se na to zvíře. Je pěkné, je to pes. Orange. Tak vlk je pes. Oblíbený prvek z periodické tabulky, tak to je velice jednoduché ag. Tady. Si nejsem jistý, jestli je to... Co je to? To mělo být stříbro, ne? Jo, stříbro. Jo, já jsem se nebyl jistý. Já si to pletu. To je jedno. S čím? Já vím, že zrovna to je AU, já jsem nevěděl, jestli AG není... No, to je jedno. Aha, jak jsem selhal, ale dobře, už fungujeme. Ne, to nechci. No, dobře, dobře. Ale no tak, tady. A, výborně. Jsem první. No a to nevadí. Tady a tenhle. Opsa. Please test your device by portaling to that ledge. Nebudeš si říkat, že mi dělat srandu, že ne? Ale no tak. Jdeš? Já ty hajzlíku. Teď mě tam pust. Pojď ty. Oranges wait. No variances detected. Jdeme? Jo. Výborně, tady projdi, projdi a projdi. Tak, děkuju. Taky. Ne, víš, ale já to kod zajímá smaj proj. To byla japonština křížená s němčinou. Tak to. Neotevřu ti dokud... Ale díky. Tak to se moc daleko nedostaneš, pokud mě nebudeš mít sebou. Hodíš se. Děkuji. počkej, tady mi musí dát kusů, ne? Už letí. Přijdol jsem jeho vzduchu, výborně, jsem genius. Projdu. Jak to, že ne? Co to povídáš? Jen pravdu. Já to. Projdu. Počkat, ty mi tvoje musíš střelit. Mrsk a druhý mrsk. Výborně. A já udělám čudlítko, hele. Jdeme na to. Tady si plácneme. Okay. Co dělalo? Dolů, že? Stop it. Completing this course was not stop it? To behave like taky jsme nedostali stupit. Ne, ona řekla jako přestaňte. Já vím, stop, stop it. Já to víš, to víš, jo. Hoď ještě jednou, počkej. Fuck yeah. High five. Jo. Tak jo, dostáváme se do fázy, kde už jsme nebyli. Nelez mi do mojí kebule, teda. Jsme opačně. Jež tam, do modré. Červená je moje. Tak, jsme rozkládání a to bylo to poslední, co jsme se dozvěděli, kde jsme se vůbec dostali minule se Snufem, nebo respektive před asi 10 minutama. Protože nám tuto já chvíli... pohodlně usadit. Ano. Protože... Doufám, že mi teďka hra nepadne jako předtím a pokud ano, tak tady bude akorát střih a pojedeme dál. Nicméně od této fáze už opravdu nevíme, co dělat. Nebo aspoň myslím, že nevíme, co máme dělat. Začátky by měly být nejspíš jednoduché. Co? Ale to celkově extrémně lehký, jen si musíš na to koukat z jiného úhlu, než na to koukáš. No jasně. Tak pořád je to portál, jako občas jsou tam, občas pokud si pamatuju ten příběh, nebo respektive, když jsem to hrával, tak tam byly pasáže, kdy jsem trošku nevěděl. Výborně, další pasáž, a jsme zde. Hele, to jsou i pasáže v trou, že nevíš kudy jít, takže jako... to máš pravdu, no. Budeme asi do jedničky.
asi jo, bych tak řekl. Počkej, to jsou jakože přímo mise, jo? Nebo mise, prostě... Kola. Jako kola. Aha, my jsme jako v mezi misí, jo? No. Zvolte úroveň, poté pokračujte. Aha, chápu, chápu. Počkej. Proč je tady úroveň 6? Ty už to hrál. Ty už to hrál, ty potěpe. Říkal jsem ti, že jsem to hrál asi rok a půl zpátky. No dobře, ale v tom případě doufám, že to nevíš. Nevím. Já mám teď hlavě spoustu jiných starostí. Například dodělal Walking Dead, ale zavraždě pár lidí v Lušosovi a... Co ještě? Ještě bys taky mohl natočit prototypa, to mě bavilo no. Celkem od tebe. Jestli se vyřeší to problém, tak jo. Rozhodně Dead Space 2. Hele, ty víš, co se stalo, tam to musím dohrát. Já taky, já mám úplně stejný problém, ale ne tak daleko. Jenže já už jsem asi v pátý kapitole, ale ono... Dobře, vraťme se k portálu. Aha, počkej. Počkej, na, běž. A nebo bych třeba půjdu. No jo, dobře, běž. Otevírám. Aha, tabulátor, budu vědět, co ty. A jo, takhle, ty mi tam držíš, jasně. Teďka vidíš mě. Děkuji, no. To jsi mě teda potěšil. Dá si nějak trvale zapnout tvůj pohled, aby to bylo takové jako, že by to každý věděl z obou stran, ale já se tě bojím. Ne, pojď. Jak se to trvale zapne? Nevím, musíš to asi držet. Já si na to položím něco. Já to nechci držet. Počkej, co je? Počkej, já ne, udělám... Stopnu si já, nebo víš, to je jedno. Ne, tak, ne stopni na to. Stopni na to. Chápeš, že já vím, co s tom má udělat? Dělej, no tak právě to je ale trošku ta nuda, ne? No počkej, tady se neprostřelím. Do prdele. Tak to no, není nic, no. No. A teď jako... Pojď to jak retard, viď? No dobře, tak to máme asi udělat. Podrž mi dveře. Dobrá, já to tady vykoumám. Tady je čudlítko, to dělá to, že projdi těma druhýma dveřma. Jo, to bych mohl, viď? Počkej, tak to asi sem dám portál, jeden. Jasně. No... Jdem. No, modrý? Proč modrý? No dobře, a vraťme se a pojď tady. A dej mi tady portál. Proč ti dělám portály tady, když projdeš? Proč dej mi tam druhý modrý a já se dostanu hned tam. Ale já se tam pak nedostanu, ty chuj. Pojď sem, já už to mám to. Že by to dělal strašně složitě, tenhle člověk. Tak a... Tudy. Jo, ono se to otevřelo samo, výborně. Nechoď mi do mojí kobule, nebo co to je. Výborně. Ty jsi, jak jsem tak koukal, tak ti to dál než do šestky nešlo, anebo šestka byla poslední, to znamená, že jsi asi moc neodehrál, co? To byla úroveň té místnosti, jako první. Jakože tě, obtížnost? Ne, první oddělení, šestka no úroveň. Jakože má to jenom šest úrovní, takže to bylo maximum. To byla prostě, si zvolíš školu, jak máš třeba... Já ti rozumím, takže to bylo maximum šestka. Dvojka, výborně, jdeme dál. Prostě tohle druhá místnost jsou oddělení, šest. Hele, tajný chod. Zkus mě tam. A ty si tajný chod. Co to sakra znamená? Proč si vždycky dostáváš? Tak jo, co tady? A dveře. Hele. To je časomaný, za to já nemůžu. Takže... tady tohle, tady bych si mohl dát portálík. Ty tam nevidíš nic zajímavého a zde... Potřebuju, kostky. Aby... Já ti vyruším portál. Někde. Já žádný nikde nemám, jo? To jsem tady vrať se a dej mi portál sem, jakoby. To mi otevři. Tak. Tamhle? Jo. Otevři mi. Děkuji. Výborně, tak jsme zde. Aha. Dobrá.
Jasně, počkej. Čudel číslo, číslo jedna. To je na kouli. To je na disco kouli. Jo. Čudel číslo dvě. Musíme značnout zároveň asi, značni. A potřebuje všechny čtyři, takže... Budem spěchat, ne? Čili čtyři. Aha, jasně. Nejbližší tady. Cvak. Cvak. Ty jsi udělal chybu. Já. Ještě tu máš měsíc a ten... Na to já vím, počkej, pojď tam, pojď tady dolů. To potřebuješ disco koulu. A udělej si portál tadyhle, no. Jasně. A tam nahoře, ano. A zmačneme teď a pak hned poběžíme teď. Ano, to bylo velice obtížné. A máme kouličku. Dej mi. Dej... To je moje. Dej mi kouli. Vrať mi moji kouli. Jo, už jsem to udělal. Ne, funguje to tady jako tým a my se přitáhneme o koule, chápeš to? myšleno... Catch me if you can. A to jsem nechtěl. Ne. Dobře, nech ho tam můžeme. Ty, zmetku jeden. Aha, počkej. Ježiši koule. No, jdeme. Výborně. Konečně nejdeš do mojí kouje. Bolí mě ruka, jo, au. To by znělo blbě. No, dobře, tak ignorujme to. Došel mi pití. Na hlavu zasadíme tady dovnitř těla, výborně. Oko. Když takovou fazuli zasadíme dovnitř no, těla. Takovou fazuli, nebo co to je za tvar? A pokrakujeme dál. These tests are potentially lethal when communication, teamwork and mutual respect are not employed at all times. Tohle zvládnu. Naturally, this will cause an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far. Počkej. Teď já takhle. A ještě jeden takhle. Výborně. To bylo snadné. Ty kamero, pozoruješ nás, co? Nus. Takže... Počkej, teď chci směřovat já. A dobře, tak si směřuj. Já udělám tohle, pojďme se to dělá. Au, mě ne! Tak počkej, tak když už jsem to tam měl. Ty jsi s tím nebezpečný, prosím tě. Dej to sem. Ty jsi s tím nebezpečný. Vím, že jsem tím nebezpečný. Nech to tam! Turecky! Nech to tam! Hello! Počkej, to mě napadá. Tak mě napadá takový fígl. Jo, já vím, co myslíš. Oni vystřelili na... Sklop to, ono to tím propálí. A však jo, to byl ten fígl. Jo no, Klados má pravdu, víš, jak by se krásně zpívali? A mě pustí. Au. Tak uhním. Neuhní, ty... Tady někdo dochrchlá. Ahoj, Turetko. Žiješ? Je ti dobře? Škoda. Absolutně nevím, kdo jsem to právě udělal. Takže musíme jít nahoru a tam nic není, výborně. To znamená... Tady je laserovka. A tady je taky. Ne, normálně to zaměstnám. No dobře, tak to nevadí. A já udělám tohle a udělám to. Ježišmarja, nech mě pracovat. Tak. A co jsme právě udělali? Tato podlaha vypadá nějak jinak. Ne, chyba. Zaměř to zpátky sem. Jo, dobrý. Ne. Nech to tak, jak to je. Ježiši, tak se rozhodl. A teď udělej tohle.
Jo. Výborně. It would compromise the test to divulge individual scores. However, I can tell you that at least jo, one si vedu dobře řekla. Is doing very, jo, very tak se well. Podívám potom na kroky, jo. Please continue into the next test chamber. Takže. Výborně. Oh. I don't know what you think you are doing, but I don't like it. I want you to stop. Počkej, já jsem vyhrál. Haha, to je dobrý, ještě jednou. The two of you have forged an excellent partnership. Tohle ne, tohle a kamenušky. With one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to ponderously waddle in action should the test suddenly become an eating contest. Zíle, můžu něco vyzkoušet, pojď sem. Ano. Co to děláš? Aha, ty máš za to. Co to bylo, ještě jednou tohle. To bylo pěkné. Nedám ti hlavu, nedám ti hlavu. Au. Pojď sem. Mhm. On se směje úplně drsně, nebo ona asi. Ne, co to... A, oh, to je pěkné. Tak jo, jdeme dál. A, tamhle je mrcha. Jasně. Oh, to nevypadá příjemně. A sakra, jeden z... Hele. Jeden budu. S tím bude hýbat a druhý bude toho druhého drtit. Já s tím budu hýbat. Ty bys mě rozdrtil. Tak dělej. Jo, ty jsi udělal, počkej. Abych se sem dostal. Kde jsi? Já tady jsi, aha. Kam se chceš dostat? Pro tu kostku bych rád. Asi ne. Já právě nevím, kde je, víš? Tady dole, tady. Jo. Nahoru teď? Jasně, půjde spodem. Dobrý. Tak si na to vstoupni. Jsi stejnou cestu zpátky. Jo, ty... To je špatný čudlík. No ale máme ji trošku posunutou. Ty vole, já tu byla do sejmu. Počkej, já taky dostanu vodu za důvěru a ještě sejmu. Neboj se, já jsem to nevěděl s vámi, počkej, takhle? Ne, jo, to bylo... No tak. Ale no tak. Jo, trošku se to blble, ale myslím, že už to bude v pohodě. Ne, no tak. Je zčer... Dobrý, už fungujeme. Už fungujeme, to je hlavní. Udělej tam portál. Jo, víš. Udělej tam ten tmavý, jo, ať máš spáneš. Já ne, jo. No však ano, jsi tam na začátku. No. Máš jo? Výborně. OK. Já bych ti tam portál udělal, jako zase. Oh, ty vole, dej to sem! Hele, lasery směřují a tak jsme si dohodli. Dobře, ale ty jsi s ním nebezpečný. Kam, jo, tady míří, to znamená takhle, takhle. Výborně, jdeme dál. While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be reflected in your final score. For instance, orange. You just lost two opportunity points. Co? To jsem udělal zase. Co to je? Jo, budeme zase tam, jo? Mhm.
Takže jsme dokončili první část celou? Asi jo, počkej, bylo to 16 výzdov. Já právě nevím, nepřipadá, že jich bylo 6. Buď jsme tak dobří, anebo nevím. To reiterate. Ne, pátá, dobrý, jdeme dál. Still, if it were, laser? Blue would be winning. It's not though. Aha, blue receives. Chápu. Science collaboration points. Dobře, tak tenhle to dává nahoru a ten druhý? Ne, na druhou stranu, takhle ano. Tenhle dává tohle dolů. To zvyšuje. A tady tohle zvyšuje? Tohle by mělo by zvyšovat asi. Tady to směřuj. Tak, výborně, děkuji. Takže teďka budeš pohybovat ty se mnou, to se mi nelíbí. Ne, dolů ne, asi to, tam je kyselina. Ale jo, možná že dolů. Jo, dolů, jasně že dolů. Au. Tak. Jsem zde. Tohle nahoru. Rychle, aaaa. Dobře, jdeme na to. No tak. Ne, nahoru, dej to nahoru, rychle. Já umřu. Ne, nahoru. Tak. Zadám úplně co nejvíc to jde. Jo. Pořád jenom nahoru, jo, dobrý. Nemůžu projít tudy? Nemůžu, to je stěna, jak kdyby. Tak jo, asi si myslím, že jsem dostatečně. Rychle, o, fajn. Také díry tady potom, teda díry. Dírečky. Klesá mi židle pode mnou, a. Tady je zase nějaký tajný vchod. Dobře. Něco mi říká, že jsem tam ten portál dát měl. Měl, vydrž. To se k tobě dostane. Jo, tam je ta červená, já jsem tam nechal ten oranžový, výborně. Ty se dostaneš ke mně, to je úplně skvělé. Asi ne tak docela, co? Trošku vylez a dej ho trošku vejš. Orange, you have a gift for these tests. That's not just flattery. Jsem sám se sebou hrdý. Protože ti nechávám ti všechno dělat. Jasně. Já dělám to nejpodstatnější, jinak by se tam nedostal. To asi je úplně obyčejně generováno to, co říká, že to není nějak hodnocené podle toho, co jsem tam dělal. Škoda. Ne, budeme brát, že to tak je prostě, jo, a máme smůlu. Ne. Tak co ty víš, zase mi bude příště urážet, to máš úplně jedno. Bude, no. Dobro, už jsme se již poslední ta, pak můžeme hrát ještě dlouhou. Já si myslím, že tohle bude stačit, co to je, hele. Dobrá, ou, bum. Ne. Ahoj, budeme bloudit. To mi říká, že tady bude portál. Fuck, Lados, ty vole, já tě sejmu. Ne. Jo, to jsi pomohl. Já vím, blbnu. Uhni. Jo, počkej, ty to si možná ještě pamatuju. Možná. Počkej, já si myslím, že tam skočím. Já tam poskočím, dvě. Tak nedoskočím. Ale nevadí, já vím, co mám udělat. Jsem chytrý. Fako. Tak nejsem chytrý. Nejsi. Já jsem to udělal špatně. Udělal. No, nechce říct, to máme hledat, to je úplně výborné. Ale když se podíváš. Já už se, víš, když se podíváš na ty moje portály, co tu jsem si tu dal. Co jsi, kam jsi ho dal, tyjo? Kudy jsi ho tam dal? Ze zhora úplně normálně. Aha, tady, tak to jsem neviděl. No, tam se nedostanu, takže tudy. Aha, podrží, co? Uhni. Tak. Musíme najít ještě jednu tuhle věc. Jasně, takhle. Jo, na obou stranách. Tady a tady. Aha, jo. Výborně. Tam... Co?
Počkej, ty zůstaň tady, možná tě budu potřebovat. Dobře. Podle mi tam portál, nebo už to je, no takhle. Tady už ten portál není, tak mimochodem, no, pohodě. Ty jsi ho vymyslel? Zase k tomu musíme a půjdu tam já, jo. Jo, jo, nechci portál tady, když tak. Pojišťovací portál, kdyby mohl. Bude. Jo. Tři, dva, jedna, teď. Jež. Výborně. Máš tady světlejší portál. Výborně, děkuji. Oh. Tady je. Nic? Aha. Congratulations. You managed to complete the test. Absolutně nevím, co jsi udělal, ale dobře. Vložil jsem tu gramofonovou desku do toho DVD přehrávače. Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that failing. Co se to stalo? Ona nás rozbila. Mám taky pocit, že jsme tam dali nějaký odpalovací kódy. Asi jo. Že tam, protože tam bylo na té obrazovce prostě loď a target acquired. Města chce zabizat zničit Black Mesa, nebo jak se jmenuje ta druhá společnost. Black Mesa? No. Black Mesa. No já si myslím, že jsme dokončili začátek a že se můžeme skoro s klidným srdcem ukončit video. Pokud to teda je potom poslední, co nás čeká. Že? Pokud je to poslední, co nás čeká, tak si myslím, že... Ale seklo se to. To není fajn. Ale je hodno seklo. Ty se sekl. Výborně, jdeme mezi... dál. Někdy mezi vývojem mimina a mužem. Hele. Co? Opatrně. Sám si to říkal. Opatrně. Sám si to říkal, já jsem také přerostla mimino. No to jo, a ty taky. Hele. Co to? Co? Proč? Dobře, takže dokončili jsme, jo, takže ty máš dokončeno, jak tak koukám ve tvém vlastním příběhu, který si hrál asi s někým už. Takže jsi dokončil jedničku, dokončil si, jakož aby každý věděl, o co jde, tak snuf hostuje, to znamená jeho postup je tady oficiální, můj je nulový zcela. Takže si něco projel, jak tak koukám, ale to nevadí. Příště se vrhneme tady na dvojku, aby nespadl. A to je, víte, jak se tam dostat. Čau. To se mi nelíbí, co to je za problém? No takhle. Zajímavé. Chápu. Body za vědeckou spolupráci, výborně. Takže já si myslím, že tady můžeme video ukončit docela v pohodě. A příště se vrhneme na dvojku a budeme... Kde je trojka? Nevím, kde je trojka, to je čtyřka. Je tady hodně těch pasaží, tam je trojka. Je tady víc pasaží. Cože? Trojka je tam nahoře? Ano, ale... Čtyři... A je tu ještě pětka, myslím, někde. No i kdyby nebyla, tak se ještě tak vrhneme potom na ty, že jo, komunitní mapy. A já si myslím, že můžeme s klidným se ten video ukončit. Já ti děkuji za spolupráci, Snupcere. A... Já tobě ne. No, dobře. A je něco, co bys si chtěl říct závěrem? Neberte drogy. Jako vždy. To je od nás všechno. Pokud máte jakýkoliv dotaz, tak se nás můžete zeptat na ask.fm/zilak či Snupcere. A my budeme opravdu rádi za každý palec nahoru, za každý komentář nebo odběr a někdy příště u dalšího videa. Nashledanou. Zatím čus.